Dobrý den, já jsem Olga Havlátová a pracuji v Národním pedagogickém institutu v rámci projektu Podpora rovných příležitostí. Jako garantka sociální intervence se společně se svými kolegy zabývám nastavováním aktivní spolupráce mezi školou a rodinou. Asi se shodneme na tom, že nastavení dobré spolupráce mezi rodinou a školou je naprosto klíčové pro úspěšné vzdělávání dětí. Je to velmi dobrý předpoklad pro to, aby se děti rozvíjely nejenom po stránce vzdělávací, ale také rostou osobnostně a sociálně. Když se zamyslíme nad tím, že z hlediska zodpovědnosti za vedení komunikace nejsme vůči rodičům ve rovnocenném postavení, ale jsme v roli profesionálů, logicky to znamená, že taky bychom měli přijmout odpovědnost za průběh a vedení té komunikace. No já jsem přesvědčená a i moje zkušenosti to ukazují, že naprostým základem je aktivně přemýšlet o tom, jakým způsobem s rodiči mluvím a cíleně rozvíjet ten způsob a tu dovednost komunikace s rodiči. Jak by mohla vypadat taková pedagogická podpora v oblasti dovedností komunikace s rodiči? Ideální je, když zvolíme téma aktivní naslouchání, facilitační dovednosti, asertivní komunikace, možná krizová komunikace a další. Určitě ale také důležité vytvářet pro pedagogické pracovníky bezpečný prostor pro to, aby mohli vzájemně sdílet své zkušenosti, své náročné profesní situace a navzájem společně hledali řešení. K tomuto účelu se ideálně hodí nástroje, jako jsou intervize nebo supervize, mentoring, coaching a další podobné, které pomůžou pedagogům v bezpečném prostředí hledat společná řešení. Dovednost komunikovat s rodiči je obzvlášť důležitá ve třídách, kde se potkávají děti z různého sociálního, kulturního zázemí, kde děti mají různé znalostní předpoklady, ale také, kde jsou děti s různým typem znevýhodnění. Hledejme způsoby, jak podpořit a povzbudit rodiče. Třeba tím, že nabízíme pravidelná a citlivá setkávání s rodiči, kde se bavíme o především úspěších těch dětí. Hledáme cesty, jak s rodiči můžeme nastavit takové cíle spolupráce, o kterých bezpečně víme, že je splní. Máme-li rodiče, kteří třeba dobře neovládají český jazyk, přemýšlejme, jak jim informace zpřístupnit. Překlady. Hledejme také různé kanály informační, které pro ty rodiče mohou být cestou, jak porozumět informacím. Umožňují to podmínky školy, tak je také výhodné, když můžeme do komunikace a spolupráce s rodiči zapojit další personální pozice školy, jako například školní speciální pedagogy, školní psychologi, ale úžasné příležitosti přináší pozice sociálních pedagogů. Tyto pozice často mají blízký vztah k rodinám, rozumí jejich potřebám. Děkujeme, že hledáte cesty ke škole, která není jen místem pro vzdělávání, ale také místem, kde se všichni, a tím myslím nejen děti, ale také rodiče a učitelé, cítí bezpečně a kde mohou společně růst.